přímo ZNANNINGU, čínští fanoušci čekali brzy ráno u hotelu v Naningu na příjezd české reprezentace, stejně tak je doprovázeli při jejich procházce městem v poledne. Křičeli jejich jména a žádali autogramy, fotbalisté jim do jednoho vyhověli. Největší ohlas vzbudili Antonín Barák a Tomáš Vaclík, kteří se podepisovali asi nejdéle, že Číňané v hojném počtu hlasitě vítali na letišti v Naningu urugvajského útočníka Luise Suáreze, hvězdu nejvyššího kalibru, to asi nepřekvapí. Že si ale brzy ráno kolem 6. hodiny přivstanou a počkají i na příjezd českého týmu, už možná ano. Bylo to příjemné překvapení takhle po příletu a před spaním, řekl kapitán týmu Marek Suchý. Lemára je na tohle zvyklej, prohodil s úsměvem trenér Karel Jarolím, kdo byl největší hvězdou u čínských fanoušků, suverénně Antonín Barák, uvedl mluvčí reprezentace Pavel Pilár. Na Baráka v poledne dokonce čekal příznivec s jeho dresem Udine, na který se mu šikovný záložník podepsal, a společně si udělali také selfiečko. Sekuriťák to chtěl ukončit, ale volal na mě jménem, poznal, že jsem to já, a vytáhl dres. Potěšilo mě to, nečekal jsem, že v Číně potkám svého fanouška, usmíval se Barák. Podle čínských novinářů to není náhoda, protože italská liga je zde hodně sledovaná, dost oblíbený je tady i Jakub Jankto. Já osobně mám rád Matěje Vidru, velká škoda, že nepřijeli kvůli zranění, řekl jeden ze žurnalistů. Baráka překvapil Číňan s dresem Udine, svoje jméno bych tu nečekal, video i Sport TV. Po příletu se hráči ihned rozprchli do svých hotelových pokojů, aby se před polední procházkou a odpoledním tréninkem alespoň pár hodin prospali. I únava může sehrát velkou roli při skládání sestavy na Uruguay, uvidíme, v jakém stavu kluci budou, otázka je, co s nimi udělá časový posun a teplotní rozdíl. Podle toho budeme reagovat, podotkl trenér Jarolím. Protože, jestli budu unavený já, to nehraje takovou roli, i když člověk musí být svěží, aby mu to trošku pálilo, každopádně věřím, že hráči budou do zápasu v pořádku. Ještě je čeká jedna noc a odpočinek po zítřejším obědě. Podle Suchého byl 12-hodinový let snesitelný díky komfortu na palubě letadla. Cesta byla v pohodě, mohli jsme si lehnout a vyspat se. Časový posun je horší, na ten se člověk těžko připravuje, to komplikace být může, ale popereme se s tím, dodal kapitán českého výběru, jenž podobné zkušenosti nazbíral již během angažmá v Rusku. Jak tráví reprezentace volný čas v Číně, Kadeřábek a spol. Hrají v hotelu minigolf.